Alfa! Za mnou! A odehrává se to vlastně z toho důvodu, aby se vyčlenili pro výběrové jednotky na C4 iStar. Je to směsice výcviku, kde se prověřují jak už z topografické či spojovací nebo průzkumné zpravodajské činnosti. Jejich úkolem je rozkrýt a zničit nepřítele. Tak pro mě motivací bylo vlastně pracovat s lepším materiálem, s výběrovým kolektivem a posunout se vlastně ze své pozice zase o stupeň výš. Nejnáročnější je vlastně fyzická vytíženost a vlastně velký důraz skladený na psychiku a vlastně na všechny vojenské dovednosti zároveň. Pro příští uchazeče o tuto pozici bych doporučil opravdu připravit se opravdu na všechno, protože je to opravdu těžší než nejtěžší kurz v České armádě.